Nobush Challenge je sice challenge, kterou jsem už točil, ale když jsem dneska ráno zapnul Brawl, podíval jsem se na Showdown a zjistil jsem, jaká mapa se tam dneska nachází, tak jsem si řekl, že je nejvyšší čas si dát díl druhej. Vítám vás u dalšího videa z Brawl Stars, za který ručíte jenom a jenom lidem z Instagramu, protože jsem vydal novou fotku, která je mimochodem skvělá, je to fakt taková nostalgická fotka, kdy se můžete podívat na všechny moje studia prostě z minulosti. No, ve zkratce, tady máte můj Instagram, rozhodně víte, co máte dělat, běžte se na ní podívat. Basically, ta backstory je taková, že jsem nějakému frajerovi odpověděl na komentář s tím, že jsem napsal, že pokud na mém komentáři budou 2 lajky, tak natočím další video z Brawl Stars. Těch lajků tam je teďka něco přes 50, no a tak tady máte další video z Brawl Stars. Ještě než se pustíme do challenge jako takový, tak vás prosím, jenom se v rychlosti ověřte, že máte na mobilu nasazený Ogio Pop Socket, ve vašem případě na ruce, na mikrofonu nasazený Ogio náramek a na sobě Ogio tričko, případně Ogio mikinu, nebo na zádech Ogio vak. Pojďme se teda vrhnout do dnešního videa. Mapa se teda jmenuje Skull Creek, jak můžete vědět, tak ksový je tam habaděj. No a na dnešek tadyhle na Crowa, což je teda fakt tohle hrozná mapa. Toto je nejhorší mapa, jakou jsem si mohl pro tuhle tu challenge vybrat. Tak na dnešek mám mezi Star Powerkama vybranou Carrion Crow a jako gadget jsem si zvolil Defense Booster. A já teďka si nejsem úplně jistý, jaký způsob, jaký approach mám tady zvolit na tohohle Ricka, který je docela otravný. Teď jako tohle nepočítejme, jo? Tady chodím fakt jenom kolem. Jo, dobrý, až teďka, dobrý. Oh, oh, chlape! Na tohle jsem absolutně nebyl připravený, ale dobrý, my se tady teďka já nevím, kudy já můžu jít, ale počkej, já můžu jít tudy takhle. Propletu se tady mezi nějakřovýma, protože já do nich nesmím vstoupit. A to je na téhle challenge tak hrozně těžký, obzvlášť na téhle mapě, protože ty křoví jsou tady minimálně na začátku, fakt jako na každém kroku. Prostě to nemůžete přehlídnout, to nemůžete prostě přejít, to nejde. A já se bojím, že tady dostanu sendvič jak svině. Já dostanu sendvič, jako jestli teďka ráně... Ani můj gadget mi nepomohl. A oni mě tam normálně slisovali společně. To není vůbec zas tak dobrý, ale co je dobrý, je tahle ta písnička, která teďka hraje v pozadí, protože to jsou úplný summer vibes. Čas se vrátit do studia. Ty jo, to byla fakt dobrá reklama. To jo, mám chuť na další chipsy. Já taky. A díky Petkole, já si s velikou radostí taky nabídnu. No a my se teďka jdeme vrátit zpátky do dnešního videa. Jsem ve hře číslo 2, pokud ještě nemáte, tak rozhodně kopněte like pod tohle video, přihlašte mi odběr, pokud to ještě nemáte přihlášený, nebo pokud jste ho z nějakého důvodu zrušili. A mně teď došlo, že jsem úplně automaticky vítal video, zatímco jsem procházel křovím, takže jsem se nechal zabít, protože obrovský selhání z mojí strany, já jsem se tak soustředil na to, že jsem vás nic, jdem dál. OK, já jsem rád, že třeba ta hra nezačala přímo v křoví, protože to bych se už asi jakoby po celou dobu hry nesměl hnout a asi bych měl jako docela, ne, ze spoda, ze zhora, chlapi, no tak, počkej. Jo, pozabíjejte se, hovada, pozabíjejte se sami, jasně, úplně v klidu. Já nemůžu za tebou, kámo, nemůžu za tebou, takže já si takhle tegnu, teď k tobě nějak prostě, Ale dobrý, máme 3 power cuby, což je takhle pro start docela fresh. Tady zničím jeho turetu, protože mi vadí, jak tu bliká. Vyhýlovaný jsem, no a já se jdu asi pomalu, ale jistě podívat na střed, protože tady vím Rose, která tady, hele, půjdeš pro to, a to ti bude stát život. Ne, nebude, to nevychází to, ještě jednou tě musím trefit, yes, nádhera, to bude past. To bude totálně past, já se vyhýluju radši. Ne, dobře, není čas se vyhýlovat. Ten sem přiskočí. Zapnu gadget, Star Powerku skáču. Teď nevím, jestli jsem trošičku jako nelíznul to křoví, ale nebylo to mojí vinou. Já jsem fakt jenom klikl na super abilitku, jo, která prostě hodila auto aim. Každopádně 9 power cubů. Hodím si tady gadget,
On mi tady zničil křoví, abych tam teďka mohl vstoupit. Byly tam vlastně kosti, ne křoví. No a tohle mi konečně zajistilo první místo a taky nějakou pořádnou hru v dnešním videu. Pokračujem. OK, takže opět, tuhle tu cestu už znám, musím se tady proplít. Kámo, to jsi nemusel, to fakt nebylo nutné, já se tady teďka musím schovat. Můžu se k tobě dostat jedině hrozně komplikovaným způsobem a to fakt musím bedlivě sledovat každý svůj krok. Ono to nestačilo ani na jednoho. Pojď. Ne, on uteče, on si myslí, že k němu půjdu přes křoví. Já jsem zapomněl. Nic. Ty vole. Takže propletem se tady, tady půjde poko. Jasně, tady ho máme, tady jde poko. Já jsem si ten shield pro jistotu hodil. Hele, doufám, že tady nikdo nebude čekat. Ale tuhle tu čestku bych si docela rád vybral. Skočím pro tenhle ten power cube, opatrně, abych tam nevstoupil. Ty se nepřibližuj, drž si odstup. Ne, vůbec. Vůbec, nechte mě všichni na pokoji. Já odcházím, já jako, mě už zbývá jenom jeden gadget kvůli tady těm kravinám, jak mě tady otravujou, pánové, jo? Tak pojď, hele, pojď, já tě zaženu. Počkej, ne, dobře, OK, hezky. Tak jo, teď si ho zapnu ještě jednou teda. Skoč ke mně, dobrý, ulovil. No tak to ne. Teď, kdyby tady kempil někdo v rohu, tak si mě smlsne jak malinu, vám říkám, jo? Ze spoda vidím tu osmičkovou penny. No tak ta mě, ne, já musím po tobě, šéfe, já musím po tobě, jinak to absolutně nepřežiju, absolutně nepřežiju, ono to nebude stačit na tebe, no dobrý, dobrý, aspoň to druhý místo, mě tady maximálně zachránila, vlastně ta penny na tureta, na kterou jsem ze začátku tak nadával, kterou jsem chtěl jít sundat, proti té penny jsem stejně neviděl moc šancí, protože jsem měl vyplácaný gadgety a myslím si, že druhý místo je docela solidní výsledek, kolťáka, no tebe jsem neviděl, joj, tady to je dobrý, tady je mega lidí teďka, počkej, on se nevrátí proto, on se bude bát, ty šmejde, ty mi ještě emoutneš, ty jsi mi vysmál, já si to takhle opatrně seberu, hele, seberu si tady len tu čestku, který už si nikdo z nějakého důvodu nevšímá, Crow je tady, jo, hele, tak tady ti hodím taky emote, já jich víc nemám, jak víte, tak jako emoty úplně jako neholduju, úplně nezbírám, a jako bych tady teďka mohl zvolit strategii, reálně není. Jo, on má slow nahozený. OK, super, zrovna když proti mě jde někdo takovej, to měli úplně naplánovaný. Ty si můžou teďka podat ruce v oba dva, hele. Změníme brawlera, koho bych si tak na tuhle tu challenge mohl vzít, že by relativně dával smysl. Rozhodně to nesmí být nikdo na close, protože jsou všude keře. Potřebujeme někoho na větší range a potřebujeme někoho, dejme tomu ideálního na tu mapu, kterou jsme dneska hráli. Bow, beru si Bowa. Nejenom, že má skvělý range, nejenom, že je to hrozně super a hezky vypadající brawler, to už máme tři důvody, jo. Ale za čtvrtý má taky úžasnou super abilitku, kterou využiju třeba i k odstraňování, že jo, křoví, abych tam mohl vstupovat do těch míst. Takže jdeme na to. Nechci vstupovat do toho křoví, nevím, proč tam ta postava chodí, já jsem to rozhodně neudělal. Příteli, je tě fakt jako dost, hele. Já tam nemůžu, kámo. Já si můžu stoupnout maximálně tady a tady už bych šel přes křoví. Takže se vracem zase, jo. Hele, tady se teďka dobře ukazuje ta challenge. Já si myslím, mě by třeba zajímalo, jestli si on jako je schopný uvědomit, co já tady vlastně jako provádím teďka. Já si nabiju superabilitku. To udělám, jo. Já si nabiju superabilitku, protože se fakt jako už chci pohnout. Krásně jsem ho teďka hitnul. Ještě jeden hit a mám superabilitku. Ne, kámo, počkej. Oh, tohle mi reálně teďka zachránilo život. Hezky, pojď. Prošlápni to. Jo, škoda, já už nevím, co tady vyvádím teďka, jo, ale musím, no, tady už teďka jenom záleželo na tom, koho si Serge vybere jako první oběť, protože my jsme se tam prostě od začátku jenom otravovali, tohle byla fakt hrozná hra. Jsem upřímně překvapený, že mě hitnul, ale tadyhle ten dodge teďka, co jsem tady zandal, koletka mě tak strašlivě vadí, otravný stvoření, holka, ti povím. No pojď, ty jsi. Ne, Franku, musíš pochopit, že já nemám moc jako na výběr, kudy má tady chodit, jo? Musíš to, Franku, pochopit, prosím. Franku, no tak já nemůžu jako jít jinudy, ale. Já jako vlastně radši chcípnu, než abych porušil celý challenge teďka. No to je konec. To je vyloženě konec, kámo. S umíráním se počítalo, od toho je to challenge. Challenge je to proto, protože to má být těžký a nemá to být prostě běžný klasický hraní. Dostávám, co jsem si zasloužil, no. Ta Bibina vybere úplně celý střed. A jakože tady si fakt počkej, Bibino. Počkej. Ty musíš chcípnout, je ti to jasný? Ona se strašně rychle vyhýlovala, to je konec. OK, já se klidně týmnu s Mortisem. Ne, on může mít dash teďka, on bude mít reálně zapnut. On jde po mě. On mě totálně zabije! Pomoc! To byl nejhnusnější sandwich, jaký jsem kdy dostal.
Yes, krásně mi to přiletělo takhle na okraj. Jo, tohle je dobrý start hry. Takhle si to jako dokážu představit relativně. Ne, prosím, nedešuj to ke mně. Ne, běž fakt. Hele, Jeremy, já tě asi budu muset popravit, jako to se nedá nic dělat. Podívej se, já teďka naklepu jak řízek. Ještě takhle, jo, ještě, já se teďka k tobě už regulárně můžu stoupnout. Jo, a přesně takhle tě dodělám. Takže, Jeremy, měj se hezky, nádhera. A jsme, ne. Ne. Bože, další druhý místo, ale bojoval jsem udatně a já jsem se svýma výsledkama v rámci možností spokojený. Tohle by teda bylo z dnešního videa všechno, pokud se vám líbilo, rozhodně mi dejte like, přilažte mi dolů odběr, podívejte se na můj Instagram, protože se tam děje úplně všechno zajímavý a jak už jste viděli po celou dobu dnešního videa, rozhodně se nezapomeňte podívat na Oggy merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku, pod druhým odkazem v popisku a rozhodně mi nezapomeňte do komentářů napsat, jakou challenge byste v mém podání chtěli vidět příště. Já se na vás těším zase u dalšího videa, bylo by velkým potěšením, mějte se krásně a ahoj.